Takže čaute lidi, my vás zdravíme, máme tady další video a dneska bude ten slíbený ask, který jsme říkali informace. Jo, takže se do toho vrhneme. Kolik hodin vám zabere natáčení a editování videa? Tak natáčení, no tak záleží zase podle tak, jak složíte to video, tak kolik? 2 hodiny? No, 2 hodiny většinou, takové 2minutové video, tak 2 hodiny. Ta informačka trvala třeba 20 vteřin asi. To je podle toho, jak je to video dlouhé, no. Třeba, nevím, ty maminy, dvojka nám trvalo určitě 2,5 hodiny, když jsme to celé natočili. Pamatuješ na ten hokej, jak jsme točili? No, tak hokej, ten byl možná 3 hodiny. To bylo dlouhé, já si pamatuju. A tak editování to pak už vyjde z toho, jak je to video hlavně dlouhé, ne? Tak je dlouho se teda... A záleží, čem to stříháte, jestli stříháte co na Pegasu, tak tam než to všechno natýká, je to složitější, ale zase ten efekt stojí za to, že... Tak záleží to, natáčení záleží na délce a propracovanosti toho videa a editování na délce videa hlavně a na programu, kterým to stříháte. Máme tady další otázku a to, jestli bude stream. No tak stream bude, až bude nějaký lepší počítač možná, nebo něco, protože myslím, že naše současné počítače, teda aspoň můj, to by to nedal, prostě stream jakékoliv hry. Už jsem to zkoušel a bohužel ani Minecraft. Další otázka, odkud berete ty písničky do videí? Jinak máte super střih. Tak na to asi odpoví single, protože ten střih a úplně všechno. Tak ty písničky, to je většinou, no já bych jako neřekl, odkud to beru, ale tak možná vám do popisku dám odkaz na stránku, kde ty písničky můžete vzít. Jsou to takové ty momentové zvuky, třeba když máte nějakou, třeba když se něco děje, tak tam takovou víc brutální písničku nebo něco takového, tak vám do popisku můžu hodit ten odkaz za ty písničky a většinou hledejte na YouTube přes ty, většinou přes no copyright songs nebo nějaké takové ty různé stránky, ty YouTube channely, kde to dělají ty. Máme tady další otázku a to je, jak jste se dostali k natáčení videí na YouTube. No tak to by bylo na trošku delší povídání, jelikož na YouTube náš channel existuje už 3 roky a první video bylo před těmi 3 lety, kdy single, nebo 3 roky, já jsem to kdy single natočil první video a to je jak natáčet videa přes Bandicam, to bylo mega úspěšné a potom se to prostě nějak rozjelo, že se začali jsme natáčet všichni spolu a takové ty věci jako byly nějaké speciály, Shake za Fidget jsme začali točit, speciály různé za 100 odběratelů a tak. No, to si pamatuju, a vlastně to nás asi přimělo, takže jsme prostě neměli co dělat a všechny nás to bavilo se prostě sejít třeba po škole a natočit něco. Tak asi tak jsme se dostali a samozřejmě ty YouTube money, protože nějak si ti studenti vydělávat musí, že? Tak to nás hlavně přimělo teda YouTube money a prostě to, že to můžeme dělat, tak to nás přimělo hlavně k tomu dělat ty videa. Takže jo, tohle je všechno. Máme tady další otázku, bude ještě Let's Cook, s tou pizzou to byla sranda. Tak Let's Cook, no uvidíme, jestli by se to ještě točilo, no to video nemám moc zhrnutí, ono má nějak 170 nebo nějak tak, věc jsem jistý. Možná, kdyby mělo víc zhrnutí, tak bychom to ještě natočili, uvidíme, ještě o tom popřemýšlíme a já jsem se teda dost jako smál, jak jsem to video stříhal, protože s tou pizzou to fakt bylo povedené, ale byla dobrá, jo, byla dobrá, to se musí uznat, takže uvidíme, ale možná jo. Možná, jako s tou pizzou to byla fakt sranda, jako to Let's Cook, ten první díl, ta pizza byla fajn, akorát, že řekněme, no, nebylo to prostě nejlepší, ať už se to týče, já nevím, nákupu a takové věci, prostě ty YouTube money nevydělávají dost na to, aby jsme mohli zafinancovat nějaký takový díl. A hlavně, že máš Mustang. No Mustanga mám, ale tak to je, to není z YouTube money, to je z Twitch money. A tak já nevím, tak další Let's Cook by určitě bude někdy, ale nevím, jestli teďka v nejbližší době, určitě ještě někdy bude, ale nevím, jestli teďka přes zimu něco natočíme, nebo něco možná o prázdninách vánočních, nebo tak něco, ale momentálně Let's Cook prostě neplánujeme ještě točit, ale určitě ještě někdy bude, to se nemusíte bát. Máme tady další otázku a to je nějaký YouTuber vaším vzorem, jestli ano, tak kdo? No tak já nevím, jako jsem začal hodně sledovat, když jsem začal natáčet se single typu Vedry a asi Gogo, tak to jsou prostě 2 youtubeři. Goga už teďka nesleduju a Vedry se přesunul hlavně na Twitch, takže ho sleduju tam a jinak na YouTube se teďka momentálně moc nedívám a jestli nějaký youtuber, tak fakt asi jenom teďka momentálně ten Vedry a pokud, ještě dřív jsem hodně sledoval třeba Minecraft Box, to když jsme točili ještě takové naše Minecrafty, tak to bylo a tvoj. Tak já jak jsem začínal YouTube, tak jsem hodně sledoval třeba Menta, to mě hodně bavilo tyho videa Gamera.
prostě ty řady byly Minecraft a teďka fakt už moc ten YouTube teď nesleduju, občas si kouknu třeba na Chrisku, na Denise. Hodně mě třeba baví, když Denis třeba má dobré stříhy v Sony Vegasu a teď už moc nesleduju, takže tak se koukám spíš. Takže máme tady další otázku. Kolik máte peněz z YouTube? Tak jako... Miliardy. No, je to YouTube Money, je taková samostatná kapitola. Určitě nechceme vám tady říkat ty ohromné čísla, prostě, které už máme. Momentálně by to mohlo být kolem těch $5 za měsíc. Takže jako... Jinak jako máme hodně... Myslím... To na to už tady. Vyjádřili se k tomu. YouTube Money, tak samozřejmě, my jsme v té nejlepší společnosti, teď jsme se hodně bavili s PewDiePiem, že bychom mohli natočit nějaký nový díl, nějakého let's play a určitě také spolupracujeme hodně se... No, hlavně dostáváme hodně ty peněžní dary od těch všech možných společností, třeba Adidas, Puma a tak. Jsem slyšel, že Apple by s náma rád spolupracoval, že? No, nejenom to, ale máme takové šitý telefony prostě, takže prostě dostáváme hodně těch peněz a myslím si, že lepší by to být ani nemohlo. Jako ta miliarda odběratelů se blíží hodně rychle a myslím si, že YouTube Money je základ. Máme tady další skvělou otázku a to je, co byste rádi chtěli za super schopnost, číst myšlenky, letat nebo mít super sílu? No, tak já myslím, že v našem videu Síla Energy Drinků se všechno kloubí tak dohromady. Kromě toho čtení myšlenek, to tam není, jako nějak to... Ale samozřejmě to tam je. Jako samozřejmě to tam je, ale... Prostě... My jsme superhrdinové, jako nevím, jestli to víte, ale my jsme prostě superhrdinové a všichni umíme všechny tyhle věci. Takže kdybyste někdy chtěli vidět video, prostě kde, já nevím, přeletím sochu svobody, nebo když čtu myšlenky třeba Singlovi, nebo kdy mi on dát třeba takovou facku, kdy já prostě vybořím dům třeba, tak můžete to vidět. Napište si do komentu, jestli to video chcete vidět takové, protože my ty super schopnosti máme a můžeme se s vámi podělit. To záleží na vás, jako v nás to je, my jsme prostě skvělí a umíme všechno. Takže kdybyste chtěli někdy něco vidět, tak jenom napište do komentu a my se zařídíme. Máme tady další otázku, co nejvíc nesnášíš? Tak pokud jste viděli video situace, které nesnáším, tak tam můžete vidět ty nejčastější situace, které úplně nesnáším, ale tak je to nejčastěji asi, když přijdu domů někde na počítači, ale teď už mám tvůj počítač, ale když se musím učit, tak to je klasická situace, kterou nesnáším, takže nebo když mě ještě stavili na Messengeru. Tak u mě to je, co nejvíc nesnášíš, to by byla taková jednoslovná odpověď. Máme tady další otázku a to je, o kterém videu, co jste natočili, si myslíte, že je nejpovedenější? Tak já nevím, tak za mě, co by bylo nejpovedenější video jako s tím, s počty zhlédnutí, tak je určitě multiplayer do GTA San Andreas a právě Bandicam. Ale tak z nejpovedenějších videí, kdy jako byly na to nejlepší ohlasy, kdy se lidi fakt jako psali, že jsou to smáli, tak je asi Q&A, naše video Q&A na Kupuješ Vietnamců. A pak možná ještě, většinou to byly ty vlogy za nějaké to kvantum odběratelů, když jsme to třeba měli za těch 700, tak to taky byly pěkné ohlasy, že jsou lidi to smáli, ale počty zhlédnutí jednoznačně GTAčko. A podle mě takové nejpropracovanější videa byly možná hokej Q&A a speciály za určité počty odběratelů, to jsou asi tak nejpovedenější videa, na kterých jsme si dali nejvíce záležet. No já si třeba myslím, že ještě povedené video bylo třeba Maminy, jedničky, tam je přes 2000 zhrnutí, to se nám povedlo a potom asi ty nejpropracovanější, tak to bylo asi fakt ten hokej, na tím jsem strávil, myslím, že půl týdne. A potom ještě jinak ten dvojka Maminy, ta tripla, jako to se celkem povedlo. Takže to bylo asi ty nejpropracovanější videa. Prostě všechny naše videa jsou super, takže se podívejte na všechny a na všechny dejte like. Máme tady další otázku, čeho si myslíte, že dosáhnete? Tak určitě to je tam miliarda odběratelů, co jsme si stanovili, jak se to blíží. Tak miliarda odběratelů je to takový ten sen, který by se nám do konce 2 týdnů mohl splnit, ale já nevím, vidím to tak, že miliarda odběratelů bude za chvilku, ale nejdůležitější je pro nás asi mít aspoň, dejme tomu 300 000 zhlédnutí, ale čeho si myslíte, že dosáhnete, jestli je to myšleno na YouTube? Tak bych byl rád, nevím, třeba za takových 10 000 odběratelů, kdyby to jednou prostě bylo třeba 1 000 000 zhlédnutí. To jsou asi tak nejbližší cíle, které teďka můžeme dosáhnout na YouTube, ale to je asi... Budeme se snažit. Budeme se snažit a určitě, jestli to
budoucí doba dovolí, nebo budoucí jakože, jestli budu mít lepší počítač nebo tak něco, tak bych chtěl třeba něco na tom Twitchi právě začít a stream a takhle, ale momentální prostě prostředky to nedovolují. Takže zatím se budeme snažit co nejvíc točit teďka na ten YouTube, ať prostě tam toho je co nejvíc a bavíte se dobře. Máme tady další otázku a to je, chtěli byste být raději upíři nebo vlkodlaci? No, tak jako za mě nevím, já jsem vždycky nadržoval vlkodlakům, protože prostě ty chlupy po celém těle to mě vždycky prostě nějak, mě to zrušuje strašně. A vždycky jsem nadržoval vlkodlakům, takže jsem vždycky chtěl být vlkodlak a prostě úplně to tam vybombit a rozkousat všechny a prostě ty chlupy a ta přeměna, to prostě úplně, to je přesně pro mě. No, já myslím, že jsme na tom tak podobně upírno, nevím, no, přes den měl být venku prostě, aby chtěl být ten vlkodlak, ale nejlepší by chtěl být zůstat asi člověkem. Jo, to bylo nejlepší. Upíři jsou prostě svině, stačí se podívat na Fairlight. A vidíte všechno. Takže máme tady další otázku, jaké bylo vaše nejtěžší video? Tak nejtěžší video, co se týče střihu, tak bylo asi ten hokej. To jsem říkal, že zatím jsem strávil půl týdne na každým tím dílem, ale vyplatilo se to a podle mě ten hokej byl i nejtěžší na natáčení, protože to jsme natáčeli na takové, kamera byla položena na takové vratké poloze prostě, kde na kaniboudě, kde prostě každou chvíli hrozilo, že člověk, který stál za kamerou, se do té kaniboudy propadne. Takže to bylo i takové hodně riskantní video. A asi potom ještě ten děkování, že jsem se dobré ten úvod, na té webu. No, to bylo taky hodně, to prostě takové video, kde jsou hodně střihů, ale na natáčení to bylo ohledně rizika na zdraví, to bylo podle mě to video s tím hokejem, kde prostě kameraman se každou chvíli bál, že bude po kolena v hovnech a tak. A poslední otázka je, jak se máte? Tak já se mám dobře, jsou prázdniny a já si zatím užívám docela, takže já se mám super. No, já se mám taky super, perfektně, dneska už to lepší být nemůže. Takže my vám všem děkujeme za zhlédnutí tohoto videa. Jestli chcete další videa z Asku, tak určitě prostě pište do komentu, napište všechno, co máte na srdci a týká se to aspoň trochu nás. Toto video líbilo, zanechte like, pokud se vám líbí celková naše tvorba na YouTube, zanechte odběr a určitě pište další otázky na Ask, který bude v popisku videa, aby prostě tam bylo co nejvíc dalších otázek, aby dělali co nejvíc takhle těchto videí, jestli se vám to teda líbí a my se s vámi loučíme a čau. Čau.